No ty. Myslím si, že bych tady mohl říct tisíc věcí, proč tě strašně miluju a chtěl bych s tebou žít celý život. A proto se tě ptám, vezmeš si mě? Láska a manželství to není nějaká soukromá věc. Je to dar. A také je to vynález boží. Nepatří jenom do nějakých filmů, do nějakých romantických knih, ale patří právě do kostela. A proto jsme dnes všichni tady, abychom si to společně připomněli. Aby jsme se z toho také společně radovali. Já, Šimon, odevzdávám se ti, Lucie, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost a že tě nikdy neopustím. Že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Já, Lucie, odevzdávám se tobě, Šimone, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. A že tě nikdy neopustím. A že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. A jdeme. Vážení hosté, kamarádky, kamarádi, přátelé, rodina, chtěl bych vám ze srdce poděkovat, že jste přišli na tu našu oslavu, našej dcery a Šimona. A rádi se zabavíte do rána. A vy vám blaho přeju, abyste měli štěstí v životě, abyste si rozuměli. Tak já bych se taky přidal k tomu přání, aby ženich a nevěsta byste měli moc, moc krásný život a pokojný. Tak Simon, Luci, co bych vám asi tak řekl, to, že už jste jim tady před tou kamerou svědčí o tom, jako, že vás mám opravdu rád a dnešní kostel toho mohl být nějakým příkladem, protože jsem po pár letech opět uronil slzu. Chtěl bych vám říct, abyste byli spolu šťastní, mějte se rádi a milujte se. Tak jo, takže Simo, tady ti nahráváme vzkaz. Už teda pár panáčků v sobě máme, takže jako nevím, jak to bude vypadat, ale chceme ti říct, že tě známe vlastně v podstatě hrozně dlouho, máme tě rádi a jsme rádi, že si bereš Lucku, protože tu máme taky rádi.